zdravíme vás ve jménu našeho Pána Ježíše, Krále králů. A Pána Pánu. Jemu buď sláva. Na věky věku. Na věky věku. Amen. Amen. Jsme rádi, že můžeme společně natáčet tuto nahrávku na téma Kdo je náš nepřítel? Velmi důležitý téma. Kdy dáváme prostor ďáblu? Kdy otvíráme ty vstupní dveře? Jak vědomě, tak nevědomě. Amen. A zároveň, jak se mu bránit? Jakou zbraň používat a čím se bránit? Já vnímám, že to je velmi důležitý téma a proto si to rozebereme krok po kroku a podíváme se na tyhle ty body. Hlavně tuto nahrávku nahráváme z důvodu toho, že vnímáme a věřím, že nejenom my, ale i vy, kteří sledujete tuto nahrávku, tu velkou svázanost lidí ve světě, ať jsou to křesťani nebo lidi nevěřící. My jsme donedávna nevěděli, že i křesťané mohou být svázáni démony. A tohle je jeden z důvodů, proč nahráváme i tuhle nahrávku. Aby jsme věděli, jak se bránit proti tomu a jak chodit absolutně v Duchu Svatém, v krytu Božího slova. Amen. A zároveň se držíme Božího slova, které mluví, které říká, že ten, kdo uvěří, tak kdo uvěří, bude provázet tato znamení. Bude vyhánět démony. Amen. Pokud jsi věřící, tak nejenom, že máš kládat ruce na nemocný, ale máš démony vymítat, máš kázat evangelium. A když vypiješ cokoliv jedovatýho, nijak ti to neublíží, to říká Boží slovo. Musíme slovem žít, aby to přineslo svoje ovoce. Aha. Když něco zaseješ, tak taky to, co zase, to, co ty posíláš, tak ty taky sklidíš. Je důležitý stát na Božím slově. Pojďme si říct, kdo je nepřítel. Kdo je nepřítel, pojďme do Efesky. Do Efesky. Do 6. kapitoly, 12. 13. verš. Náš zápas totiž není proti krvi a tělu, ale proti vládám, mocnostem a světovládcům přítomné temnoty, proti duchovním silám zla v nebeských sférách. Takže kdo je náš nepřítel? Není to člověk. Není to tělo. Není to tělo. Není to krev, není to prostě člověk, ale je to mocnosti, které jsou ve sférách, který ovládají ovzduší a vlastně ten svět. Mm. Jako dám příklad, třeba Daniel, když se modlil na modlitbě a modlil se k Bohu, a tak Bůh poslal odpověď hned, ale než se dostala odpověď Danielu, nebo Než dostal odpověď. Dostal odpověď, tak se probíhal mezi nebem boj. Boj mezi andělem temnoty a andělem světla. A to bylo to 21 dní, tuším, 21 dní, kdy přišla odpověď dolů. Ale vemte si, že od Boha to šlo hned, ale probíhalo v nebi boj. Než se to dostalo. Nepotřebuje někdy vytrvalost, aby jsme dosáhli to slíbení. Zároveň já navážu v Janovi 10. kapitole, 10. verši je psaný, že kdo přichází, aby kradl, ničil a zabíjel, je to zloděj, je to temnota, je to ďábel. Aby kradl, aby hraboval, aby ničil a aby zabíjel. Aby zabíjel co? Životy, lidský těla. Proč? Protože se vzepřel Bohu. Ale my se máme vzepřít ďáblu, aby od nás utekl. Amen. Takže naším nepřítelem, když to teďka shrneme, není tělo, není to člověk, ale je to temnota. Je to temnota. Jsou to vláci, jsou to démoni, je to Satan. Satan ovládá tento svět, protože on je Bohem s malým B v tomhletom světě. Je to ten, kdo nás chce zničit, kdo nás chtěl zabít, kdo nám chce ukrást víru, aby jsme se nespolíhali na to, co říká Boží slovo, na to, co říká Bůh. Je to ďábel. Já jsem donedávna četl jsem, že Satan, ďábel je Bohem tohohle světa, ale nikdy jsem to nebral tak až vážně, až když jsme zažívali v praxi, když jsme začali konat na Božím slově. Budete vyhánět démony. Máte tu moc, já jsem vám ji dal, říká Ježíš. A když člověk koná na slově Božím, tak uvolňuje Boží moc a přinese to zaslíbení, výsledky, když koná na tom slově. A když my jsme začali dělat
tyhle věci a viděli jsme skrze Ducha Svatého, co se vlastně děje. Jak jsou lidi svázaní. Jak jsou svázaní a jak se projevují démoni, tak teprve tam nám došla realita duchovního světa a vůbec jak to je. Víte, člověk někdy ví, ale dokud to nežije, dokud to neprožije, tak je to takový prázdno. Je to teorie. Ale pokud je tam praxe, pokud vy to vidíte a žijete tím, a vy najednou vidíte, co se děje, ale najednou si uvědomíte, tady něco je, co prostě je důležitý vědět a jak se proti tomu bránit a útočit. Je to tak a jenom doplním, dokud jsme nezačali, dokud jsme, přesně jako když jsme se začínali modlit za nemocný, úplně ten prvotní začátek, když nás Duch Svatý vyučoval v tom, jak kládat ruce na nemocný, tak to samé je s démony. A když jsme nezačali, když člověk nezačne, nemůže se nic naučit. Když úplně laický příklad, když jsem vařila svoji první svíčkovou, i přesto, že jsem měla recept, že jsem měla návod, tak ta první svíčková nebyla nic moc. Ale pokud jsem to opakovala, pokud jsem to trénovala, tak na podruhé byla lepší. A na potřetí už byla nejlepší. A je to všechno o tréninku. Jak s uzdravováním, jak v tom stát na Božím slově, tak zároveň i s vymítáním démonů. Pokud to člověk dělá jednou, po druhé, po třetí, je to lepší. Zároveň i pokud se modlíte za vysvobození člověka, tak i ďábel pozná, jak dotyčnej na tom je. Jak věřící na tom je. On vycítí jakoukoliv pochybnost. Je to tak? Úplně přesně. Když člověk se modlí a má sebe menší pochybnost, ďábel to ví, protože největší boj probíhá v naší mysli. Skrze myšlenky. Proto je psáno, zkoumejte a každou myšlenku podmanujte Bohu. Protože tohle je velmi důležitý vědět a žádnou myšlenku jinou nepouštět a rozsuzovat, jestli to je Bůh nebo ďábel, temnota nebo světlo. Je to důležitý, pojďme se podívat na otevření dveře. Takže kdo je nepřítel? Nepřítel není člověk, ale je to ďábel a jeho démoni. A mnohdy my, ať vědomě či nevědomě, otvíráme ty dveře. Určitě. A my sami dáváme prostor ďáblu, temnotě, aby vešla, aby kradla, ničila a zabíjela. Ale tomu je konec. Protože ten, který je v nás, je větší než ten, kdo je ve světě. A my budeme ti, kdo budou ničit a šlapat po vší síle nepřítele. Ano, amen. Boží děti. Víte, amen. Když člověk něco neví, tak se lehce stane oklamatelným. Ale kdo ho vysvobodí, nebo co je vysvobodí, je pravda. Pojďme se podívat na otevřené dveře. Jaký můžou být otevřené dveře, kdy a jak démoni můžou vstoupit do člověka. Je to vždy skrze hřích. Démon může vstoupit do člověka skrze hřích. Pojďme do 1. Petrovi, do 5. kapitoly, 8. verš. Pojďme si to přečíst. Ano, pojďme si to přečíst, to je dobrý slovo. Probuďte se. Mějte se na pozoru, váš protivník ďábel chodí kolem jako řvoucí lev a hledá kořist. Ano, takže ďábel chodí okolo nás jako řvoucí lev. A hledá skulinku. On si tě oblíží, přesně tak. A hledá to místo, hledá tu skulinu, hledá tu oblast, ve který nestojíš na Božím slově. Ve který nejsi stálý nebo stálá, ve který nejsi pevná, ukotvená na Božím slově. Ve kterým místě nebo slabině seš slava. Ďábel to ví. On to zná. On tebe totiž zná. On zná lidský tělo. Přesně tak. Víte, chtěl bych říct jednu věc. V dnešní době, když se znovu zrodíte, narodíte a přijmete Ježíše Krista jako svého pána a spasitele, tak vy se stanete novým stvořením Kristu Ježíši. A to je velmi důležitý, protože jeho rány, Ježíšovy rány, nás uzdravily. A teď chci říct jednu věc. Neznamená to, že automaticky ty jsi uzdravený, v duchovním světě. Ale nemáš obnovenou ještě mysl, musíš obnovovat svůj mysl, a aby si byl pevný, obrněný, aby si si vzal Boží zbroj, aby si byl pevný a naučit se to, co máš, to, co si dostal od Boha, používat ven. Pokud se to nenaučíš, tak to není automaticky. Mnohdy křesťané si myslí, kdy vyháně démony, teď koukej, ve jménu Ježíše démony vypadní a prostě tím to skončí. Ale tak to není.
Není to tak, protože pokud vy si držíte něco, a my si to teď budeme říkat co, tak ten démon může skrze to vejít a ten démon potřebuje být vyhnaný z toho domu, protože on jinak nepůjde, pokud je tam něco, nějaká horskost nebo nějaký zranění. Přesně tak, dokonce démon má právo zůstat v tom člověku, v tom těle, dokud ten člověk se nerozhodne, třeba příklad, dojdem k tomu, ale třeba je odpustit. Nebo vzdát se toho hříchu. Prostě odvrátit se od toho hříchu a následovat opravdu Krista. Přesně tak, pojďme dát příklad Joba. Jo, tam je krásný příklad, kdy dokonce Satan, ďábel, má právo být a držet se v těle. Job, možná si to řekli několikrát, ale je to dobrý, mnohdy si myslí, že Bůh dal povolení ďáblu, aby Joba ničil, aby ho prostě dostal na kolena, aby mu dal nemoci, ale tak to není. Protože ve 3. kapitole napsáno, toho, čeho jsem se nejvíc bál, na mě přišlo. Proč? Už jsme se o tom bavili, že Job byl milovaný Bohem, on byl ohraničený andělem. On se nemusel bát. On se nemusel vůbec bát, ale je psáno, že on se nemusel bát. Ale proč? Byl tam strach. A skrze hřích, skrze strach, protože Bůh říká, Boží slovo říká, neměj strach, neboj se, já jsem s tebou. Amen. Ale skrze ten strach, ďábel hledá skulinku, kudy vejít. A on pořád nežil v pokoji, ale skrze ten strach vešel. Ďábel, a když vešel do něj, tak měl taky právo tam zůstat, protože on mu otevřel dveře. A potom řekl Bůh, je tvůj. Je ve tvý moci. Je ve tvý moci. Proto řekl ve tvý moci, protože Job otevřel dveře démonu. Skrze strach. Skrze strach. A tak je to mnohdy i s jinýma věcma. Například neodpuštění. Někdo nám něčem ublíží a my si držíme neodpuštění. Ale úplně na rovinu to neodpuštění, nejenom, že je to hřích, který je mezi náma a který sužuje toho dotyčního člověka, který neodpustil, ne toho, kdo vám ublížil, ale celé ty roky to sužuje toho člověka, kdo neodpustil. Ne toho člověka, ne tu protistranu. Jo? A to neodpuštění brání, to neodpuštění, ten démon má právo zůstávat v tom člověku. Do té doby, dokud člověk se nerozhodne odpustit a následovat Krista. Víte, bavil jsem se v práci, přišel jeden kolega ke mně a říká, víš, můj táta pořád pije a dostali jsme se do chudoby a prostě ten život, ta rodina je prostě dole. A já říkám, víš, co se stalo, nebo prostě proč takhle pije a proč se to vlastně děje v té rodině. No a on mi začal vyprávět, a to je velmi důležitý, že manželka toho pána ho podvedla. Takže smelstvo, podvedla ho a vznikl hřích. A on se to dozvěděl a od té doby ho to zranilo tak, asi si to dokážeme představit a soucítit. A zranilo ho to tak, že on se dostal do toho, že už ho to nebavilo a začal pít a začaly peníze, už přišla chudoba do toho. A prostě chci říct jednu věc. Díky smilstvu se otevřely mnohé dveře pro démony. Bible říká, skrze Ducha Svatého budete rozeznávat duchy. Proč rozeznávat duchy? Proč máme rozeznávat duchy? Protože je to jeden z darů Ducha Svatého, je to velmi důležitý. Když působíte v oblasti ducha, tak vy rozpoznáváte skrze to, aby ten člověk mohl být absolutně vysvobozený. A teď si vám my jsme se bavili a já říkám, víš, jaký je klíč tomu, aby vaše rodina fungovala, aby vaše rodina byla svobodná, je to odpuštění. Je to odpuštění z otcovy strany za to, co udělala manželka, ale rovněž manželka musí toho litovat a musí žádat o odpuštění. A pokud táta nebo ten pán odpustí, tak tím pádem, protože láska je odpuštění, tak všechno půjde pryč. A vy už nezadržujete, nedáváte místo jakoby ďáblu, ale to je klíč k tomu, aby byla svobodná ta rodina. Proto my mnohdy, když přijede někdo k nám, tak my si povídáme s ním, co je v jeho srdci, protože i když může být křesťan a může být třeba 20 let, Bohu může být spasený, ale pokud si drží něco v srdci, nějakou horskost nebo hněv vůči otcovi nebo matce, prostě něco, co se stalo, tak může být za tím démon, který tam je, protože proč?
protože ďábel hledá skulinku. A když my nejsme ve slově, ale jsme v hříchu, protože když nejsme ve slově, tak žijeme v hříchu, tak ďábel může se držet toho hříchu a my můžeme být v Kristu, ale to neznamená, že jsme absolutně svobodní. Protože i co udělal Ježíš, když šel do toho chrámu, vzal bič a co udělal? No a vypráskal je. Vypráskal je. On je vypráskal, on vzal bič a byli tam překupníci. A řekl, nedělejte z domu mýho otce tržiště. Přesně tak. A vzal, takový byl Ježíš. On vzal a vypadnit a rozvracal prostě stoly. A tak máme zacházet my s demonema. Když chrám Boží, my jsme chrám Boží. A tam je Duch Svatý. Ne žádný démon ani nic. A my máme vyhánět démony ve jménu Ježíše Krista. Amen. To je dobrý obraz. To je dobrý obraz na to, že ty penězoměnci neměli co dělat v chrámu svýho, jeho otce, našeho otce, Boha otce. Proto se Ježíš tak rozčílil a řekl a vyhnal je a vypráskal je a křičel, nedělejte tržnici z domu mýho otce. Amen. A tak teď náš dům Ducha Svatého je naše tělo. A v tomhle chrámu, v chrámu Ducha Svatého, v jeho těle, on je svatý, to tělo, má přebývat jenom Duch Boží. Amen. Jiná temnota na to nemá právo. Amen. Protože už nepatříme v temnotě. Máme našeho zachránce a vykupitel, který nás vykoupil a jeho krev se prolila za nás. A to je Ježíš Kristus. A Ježíš Kristus zastavuje. On zastavuje všechny prokletí a všechny démony. Je to pravda. Ale ty musíš konat. Ty musíš konat na to, co on ti dal. A díky tomu, že ty konáš, tak jsi v jeho autoritě, v jeho moci a on zastavuje, ty vyháníš ty démony. Ale neznamená to, že automaticky, když přijmeš, takže všechno automaticky odešlo. To není tak. Pojďme se podívat, když učedníci nemohli vyhnat démona z toho chlapce. Jak to bylo ten příběh? Pojďme přímo do toho, když nemohli vyhnat, je Matouš, pojďme do Matouše, do 17. kapitoly. To je velmi důležitý téma a dobrý obraz. Všichni to známe, všichni to určitě víme. Matouš, 17. kapitola, 15. verš. Víra přenáší hory se jmenuje ta kapitola, každopádně 15. verš. Pojďme o 14. A když přišli k zástupu, přistoupil k němu jeden člověk, padl před ním na kolena a řekl, pane, smiluj se nad mým synem, má padoucnici a hrozně tím trpí. Často padá do ohně anebo do vody. Přivedl jsem ho ke tvým učeníkům, ale nemohli ho uzdravit. Vy nevěřící a zvrácené pokolení, zvolal Ježíš, jak dlouho ještě budu s vámi, jak dlouho vás budu snášet, přiveďte mi ho sem. Ježíš pak tomu démonovi pohrozil a on vyšel. A chlapec byl v tu chvíli uzdraven. Chlapec byl v tu chvíli uzdraven. Ježíš co udělal? On nadával nebo vyčítal nevíru svým učedníkům. Ale co je důležitý, je to, že v chlapci byl démon. A on neřekl, víš, běž ve slově a slovo tě, ono způsobí, že to bude dobrý, nebo že prostě nepotřebuješ, aby ti někdo vyhnal démona. Kdyby to nepotřebovali, tak nemáme tady příklad toho, že Ježíš vyhnal démony. Amen. A dokonce učedníci nemohli vyhnat démona z toho kluka. Amen. To samý v chrámu, ta paní, která byla shrbená. Amen, je to tak, ale já se vrátím ještě teda k tomuhle příběhu. Mnohdy by přesně tak i křesťané, který třeba momentálně v téhle oblasti nemají poznání skrze démony, skrze vymítání démony, protože to ještě nedělali, tak by se, jak rádi říkal, modlili za uzdravení. Ale to by k ničemu nevedlo. Neříkám, že Boží slovo nemá moc, ano. Ale pokud je tam démon, tak ten démon neodejde, protože to tělo sužuje. A proto Ježíš moc dobře věděl a nemodlil se za uzdravení. A neřekl třeba, dobře, podle tvý víry se ti staň. Jo, ale on věděl, že tam je démon. A on vyhnal toho démona. On mu pohrozil, dokonce říká Boží slovo. A ten démon vyšel. A chlapec byl uzdraven. Mnohdy, vždy je za nemocí temnota, to je jasný. Ale mnohdy je to nemoc jako nemoc, kdy stačí modlitba
mluvit k tomu, aby to ta oblast byla uzdravená, ale zároveň je to mnohdy i démon, který sužuje to tělo. A je potřeba rozeznání duchu, aby my jsme poznali, jestli zatím je démon, anebo jestli zatím je nemoc, amen, která byla poslána o démonu, ale není zatím démon. Amen. Může být i démon nemoci, který drží tu nemoc, a vy se budete modlit za uzdravení, ale musíte vyhnat démona. Je to tak. A díky Duchu Svatému za dar rozlišování duchů, amen, za dar poznání, a každopádně, ať tak nebo tak, je potřeba ty démony, pokud sužujou to tělo, vypráskat, přesně jako Ježíš. Oni nemají právo na ten chrám, pokud je to chrám Ducha Svatého. Amen. Takže Ježíš zastavil a dal nám moc vyhánět démony a dal nám autoritu. Ježíš zastavuje i veškerý generační prokletí. A teď existuje generační prokletí, nebo neexistuje generační prokletí? Samozřejmě, že existuje. Generační prokletí existuje a zastavuje ho Ježíš Kristus. To znamená, že když ten člověk přijme Ježíše Krista a znovu zrodí se, narodí se, tak Ježíš Kristus zastavuje generační prokletí, ale musí jakoby ten dům se vyprázdnit, aby přišel Duch Svatý a obsadil ho, aby démon už nenašel ten byt prázdný, ale obsazený. A tak je důležitý vědět a činit podle slova a být absolutně veden Duchem Svatým, aby my jsme dokázali rozeznat, jestli je to démon, nebo to není démon. Proto není pak se nebudeme zaobírat tím démon, zkoumat démony, tak to nemyslím. Ale je to absolutně vedení skrze Svatýho Ducha a být závislý na Ježíši Kristu a na jeho vedení. Protože kdyby démoni tak reálně nebyli v lidech, tak by nebyly ani příklady, ani Ježíš by neřekl, běžte, budete vyhánět démony. Takže nestačí. Ve jménu Ježíše vyháním tě teď, buď běž pryč, a to je celý. Ale mnohdy ten démon se snaží skrývat, mnohdy ten démon nevyjde bez toho, když tam není oheň Ducha Svatého, když tam není Duch Svatý, který jedná, tak ten démon, můžete se modlit, a chcete, ale ten démon prostě nevyjde. On vyjde jenom pod, když Duch Svatý, když necháme Ducha Svatého z nás proudit, když se nemodlíme my, ale Duch Svatý jedná a ten člověk se začne projevat. Můžeme říct v praxi, kdy jsme měli plno lidí, kteří jezdí k nám a pro vysvobození, a většinou je to o lásce. Každému je to odmítnutí, jak už z rodiny, nebo prostě jakoby, když byli malí, tak se cítí odmítnutý například. A to je zužuje. A ono to mnohdy nemusí být za tím démon. Neříkám, že vždycky za tím je démon, ale může být za tím démon, pokud je to sužuje pořád. A díky tomu, že oni jsou už třeba křesťani, ale cítí se pořád odmítnutí, takže oni žijou v těle, ale ne v duchu. Proto ještě nejsou svobodní, protože svobodní budou tehdy, až opravdu zemřou.